LNC nahrávky. Už od roku 2017 se nejlepší české kanceláře ocení v soutěži kancelář roku, kterou organizuje společnost Procházka and Partners. A právě Radek Procházka, šéf této společnosti, je mým hostem v nahrávkách. Vítejte. Děkuji za pozvání. Nas poslouchají a sledují hlavně personalisté, takže je bude určitě zajímat, jak moc velkou roli třeba v náboru nebo v udržení těch stávajících zaměstnanců hrají roli ty kanceláře. Já myslím si, že to je skvělá otázka a v posledních čtyřech letech to byl jeden z hnacích motorů investic do kanceláří jako takových. Kanceláře v podstatě se stali takovou, řekněme, náborovou složkou pro získání té zejména mladé generace, která bohužel, nebo bohu dík, otázka, jak se na to díváte, hmm. hodně povrchně kouká vlastně na kvalitu firmy podle toho, jak kvalitně vypadá to zázemí té, té společnosti. Chtějí se tam prostě asi cítit dobře. Já bych řekl, a... že, že spíš oni, opravdu hmm. jako to vidíme na příštím trhem mladý člověk a tím myslím člověk, řekněme, mezi věkem 20 až 35 letech, tak když přijde do těch kanceláří, tak zejména prostě hodnotí, jak vypadají. A řekne si, tak jsou to kanceláře, kde já se vidím, anebo je to spíš kancelář, kde vidím mýho tátu. A v podstatě se potřebuje nějak identifikovat s tou firmou a s tím prostorem. Tudíž, takže že ta identita firmy se hrozně musí reflektovat v těch kancářích jako takových a zajistka toho náboru opravdu jako vlastně pro většinu firm to byl jako zásadní motivátor investit do těch kancářích jako takových. A pro ty, který to vlastně šli tou cestou a zainvestovali, tak to hrozně pomohlo v tom náboru. Můžu říct, když to vezmu osobně a personifikuje, tak i pro naši firmu byl vidět rozdíl vlastně v tom jednání s těmi kandidáty ve chvíli, kdy jsme byli v těch nových versus těch starých kanceláří. Když se podíváme dovnitř do těch kanceláří, vy už jste to trošku naťuknul, že od těch velkých open spaceů mm -hmm. se zase opouští a víc se ten prostor strukturuje do nějakých menších buněk. Mm -hmm. uh, jaké jsou ty trendy? Teď co? Co dál? Já myslím, že asi nejdůležitější trend, co vidíme, a je to v podstatě poslední tři, čtyři roky, je vlastně uvědomění se toho, že většina z nás, těch kancářích, tráví většinu času a snaha vytvořit takový domácí pocit z kancáří jako takových. Takže snaha je to vytvořit takový, řekněme, obývákový typ toho prostoru. Mm -hmm. Takže vlastně, když se koukne na ten nejkvalitnější realizace, tak jsou vlastně svým způsobem dá se říct různými stele, myslím, že jsou různý umělci, architekti, kteří zatím stojí, ale jsou takový, řekněme, komfortní, milý a útulní. Mm -hmm. no, takže, řekněme, ta, ta uh, střícnost, příjemnost toho prostoru je jedním z klíčových aspektů. Takže, kromě toho komunitního, ten apel vlastně na tu, na ten pocit toho prostoru, který si více blíží tomu domovu. Je vlastně, řekněme, takový ten hlavní podtext toho trendu v rámci kancelářských prostor, který vidíme. Mm -hmm. Takový ten, řekněme, starý, uh, takový ten bílý styl s uh, příčkou a jenom kobercem a bez ničeho kolem. Tam určitě v dnešní době tolik nevidíte u těch dobrých realizací. Hodně vidíme přírodní materiály, takže ať už je to dřevo nebo kámen nebo i kov samozřejmě každý dává trošku jiný tak rozhodně vidíme v těch realizacích. V poslední době jsme viděli hodně i grafity. Mm -hmm. Zajímavý fenomén teda, to jsme viděli letos nepříč hodně realizacemi i v rámci soutěže, a, což a, zase je skvělý a, a pohled těch firm, kde vlastně podporují ty umělce a, a umění jako takové, když se kouknete na ty hezké realizace, tak vlastně i to umění dává zase další jako aspekt toho příjemného prostředí jako takového. Takže e, přírodní materiály, umění v rámci těch prostor, apel na domov, komunitní prostor v rámci těch kanceláří a odklon od těch extrémů. Odklon od <hým> úplně uzavřených kanceláří, jak řekněme, e, nějaké budky, my e, e, to říkáme králíkárna, tak e, odklon zase od těch open spaceů a la Airbus, ten trend je vlastně nějaká střední cesta, kde jsou po určitých týmech a určitě, co je velkým trendem od COVIDu, je nějaký koeficient využitelnosti těch prostor, takzvaný, dříve jsme tomu říkali, flexi-seating. Mm -hmm. V dnešní době se popularizoval název agilní způsob práce. Zní to líp a e, lidé to lépe akceptují. V podstatě o co jde je, že v rámci firmy se identifikují určité zaměření práce ať už je to řekně marketing, sales, back office a tak dále. A vlastně vytvoří se určitá sekce, která je pro tuhle část společnosti. Pokud je větší, má hodně lidí, tak se rozdílí i na několik sekcí. A vlastně se pracuje s koeficientem. Takže mm -hmm. pak, když máme 100 zaměstnanců, tak těch pracovních míst se zpravidla dělá kolem 0,7, někdy i 0,6. Záleží, jak moc lidí jsou v terénu. Takže tam pak A... nikdo nemá svoje vlastní místo, ale v rámci toho oddělení, dejme tomu, nebo nějakého toho departmentu, tak je ten flex Přesně tak, přesně mhm. tak. A vlastně ten COVID, co pomohl si uvědomit firmám, už historicky víme, bylo spoustu firm, která šla do nějakého, řekněme, flexi seatingu, protože věděli, že jsou studie, které prokazují, že není plná obsazenosti kanceláří. A vlastně COVID. <laughs> Když jste prošla. A I v létě teď po spoustu kanceláří, tak vidíte, velká část těch zaměstnanců, ozváš u těch globálních korporací vlastně není v té kanceláře. Takže Já si vlastně... pamatuju, že nám vlastně, když se v korporaci zvažovala rekonstrukce nebo stěhování, tak tam dokonce i myslím týden byli lidé, kteří si zapisovali a chodili se koukat, vlastně, jaký čas, v kolik hodin je tam kolik lidí na hmm, kterém to místě. Hmm, ja. A pak právě podle toho vypočítali ten koeficient a zjistili, že to je jako ta využitelnost a obsazenost toho je třeba poloviční. A to je, a to jako je upřímně asi ten, tenhle ten praktický způsob hmm. identifikace té reality asi nejlepší. Osobně si myslím, že ten úsek by měl být teda další časový, aby mm. opravdu člověk za, zahrnul trošku objektivnější pohled na fungování té firmy, protože samozřejmě ten týden dovolená a tak dále, ten další časový úsek je lepší. A, a samozřejmě to komunikace s těmi vedoucími těch oddělení, které zvlášť u větších firm lépe znají tu realitu. Takže ono je to poměrně náročnější cvičení, který si firmy musí udělat, aby byly schopny identifikovat tu potřebu, ale když to vezmu v celkových číslech trhu, tak řekněme kolem 0,7%, je takový, řekněme, poměrně typický standard. 0,8 je už, řekněme, na té vyšší úrovni. Tam je ale nutno dodat jednu věc. Člověk musí počítat s tím, že v těch kancelářích může v určité chvíli být více lidí. To jsem se zrovna chtěla zeptat, a, co když přijde víc lidí, jo, než je tam těch židlí. A, a z toho důvodu, uh, vlastně, co se koncipuje v rámci těch prostor, nějaký prostor, který je ještě takový, řekněme, Kovorkovidí v rámci těch prostor, tedy je společné nezávislá na těch jednotlivých agilních zaměření, kde vlastně pokud by ta obsazenost byla vyšší, tak vlastně ti lidé mm -hmm. jsou schopni pracovat. Takže e, zase člověk musí na to brát nějaký zřetel. LMC nahrávky.